Ahoj, vítejte u dnešního videa. Dneska bych vám rád představil svoji Daniel Defense M4V4S a můj setup. Nejdřív bych vám rád stručně řekl, co na ní mám, a potom bych to vzal postupně od toho, co přišlo nejdřív, až po ty nejnovější věci, co na ní mám, a trošku ke každé věci nějak víc řekl, proč jsem to třeba tak zvolil, nebo co mě na tom líbí. Případně, co se mě na to nelíbí, co bych ještě chtěl vyměnit. Jedná se teda o model M4V4S, což je model s 11,5 palcovou hlavní a vlastně tadyhletím quadrailem vepředu, neboli RS lištama, nebo nevím, jak to kdo nazýváte jinak. Je to teda ráže 223 Remington a jinak je to Gas Operated. No jinak, jak to dělá Grantam, vezmeme to pěkně odpředu. Takže tady vepředu mám klasický Factory Daniel Defense Flash Hider, který funguje v pohodě. Zatím jsem teďka tlumič ještě nemám, takže nebyl důvod ho nijak měnit. A v noci jsem z toho střílel dvakrát a docela jakože flash ukryje dobře, takže s ním problém nemám. Tady na straně potom mám baterku, mám teďka Streamlight HLX, která má vlastně vyvedení tadyhle sem nahoru, kde je vlastně pressure pad, se kterým je ta vlastně baterka dodávaná, který má jak pro konstantní svícení, tak i pro krátkodobý svícení. Tadyhle vlastně na tom railu tadyhle ty gumové krytky, nebo jak to nazvat, tak ty jsou Factory Daniel Defense, co vlastně jsem k té pušce dostal. Potom tady mám BCM Vertical Grip, který mě vyhovuje. Myslím, že dělají v různých dílkách, tak mám ten kratší a mám, který je mírně pod úhlem. Mám ho rád nasazený tím úhlem směrem dopředu, takže mě vlastně spíš tu ruku tak jakoby tam zarazí, tu zbraň držím spíš vepředu za ty gumové gripy, za ten jakoby rail, a ten grip používám jenom jako takovou opěru, případně potom, když potřebuji jít na baterku, tak jak tu ruku přesouvám víc jakoby dozadu, tak si ten grip jakoby víc použiju. Klasický 30 rany Daniel Defense zásobník. Nahoře tak mám Vortex AMG UH1 druhou generaci, se kterým jsem jakože velmi spokojený. Mám na ní popruh od T-Rex Arms, který jde takhle krásně složit. Co se týče spouště, tak teďka tady na ní mám spoušť od TriggerTechu, je to model Adaptable, má vlastně nastavený pull weight od 2 do 5 liber a jedná se o two-stageovou spoušť. Co se týče tadyhle Trigger Guardu, tak ten mám vyměněný. Mám teďka Trigger Guard od Magpulu, stejně tak jako pistolovou pažbičku, kterou jsem taky měnil. Původně tam byla DDčková, mám tady od Magpulu, je to K2 pistol grip. Co se týče charging handle, tak tu mám Factory od Daniel Defense, vlastně tadyhle s tou přišla už. Jedná se o normálně oboustranou natahovací páku, což si myslím, že je opravdu super, že ta puška přijde jakoby takhle. Tady vzadu potom mám sklopnej modul pro pažbu od firmy Low Tactical, takže můžu takhle krásně sklopit pažbu. Co se týče bufferu, tak buffer ten je Factory, co na tom byl, a tak mám teďka pažbu od firmy B5 System. Takže myslím si, že k tomu základnímu setupu by to bylo asi zatím všechno.
Ještě než bych to rozebral trošku postupnějíc, tak bych rád řekl, proč jsem třeba zvolil Daniel Defense, protože hodně lidí ještě zvažuje, jestli Daniel Defense nebo BCMko, tak měl jsem v ruce obě. Proč DDčko? Tak za první mě se jakoby Daniel Defense jako vždycky líbily ty jejich zbraně i ta značka, ale když jsem to porovnával s tím BCMkem, tak je to opravdu hodně srovnatelný. Dokonce někde jsem slyšel, že hlavně tak se někde jakoby říká, že možná dokonce Daniel Defense prodává i BCMku hlavně, takže možná jakoby i hlavňově je to stejný. Porovnával jsem to teda s Keymodovým BCMkem, myslím, že se to jmenuje ten model CQB 11 a ty hlavní rozdíly, co tam jsou, takže BCMko místo flash hideru, tak má jejich flash hider lomeno kompenzátor, ale není to flash hider. Fakt to není flash hider. Kamarád jí má a je to kompenzátor, flashuje mu to jako blázen. Co se týče potom spouště, tak musím říct, že když tady byla ještě factory spoušť, takže ta tovární spoušť na tom BCMku je určitě lepší než tady na tom DDčku. Tady tam měla hodně, jakoby neměla tak čistý ten chod a ani ten jakoby půl, a to, když se ta spoušť jakoby prolomí, tak tady to bylo takový, nebylo to tak čistý. To BCMko má opravdu, to má mnohem, mnohem tu spoušť hezčí. Co zase třeba je fajn tady na tom DDčku, je oboustranej pojistka plus ta natahovací páka, že vlastně taky je oboustranná. Jo, ta natahovací páka, ta je hodně hezká, co na to dávají. I ta pojistka, je to super mít jakoby ve standardu už tohle. Další nevýhody DDčka oproti BCMku, tak zase byly to, že ta originální pažba, co na to DDčko dává, já nevím, proč to dělají. Z začátku jsem ji tam chvilku měl, ale... A další věc, co... Já jsem to nakonec vyměnil, ale to už je takový i ta pažba. Je ta pažba a grip. Je to víc o těch osobních preferencích, ale... tu DDčkovou pažbu tak asi má málo kdo rád, nebo málo jakoby dobrých střelců vidím s těma pažbama. A potom co se týče toho gripu, tak moc lidí ho taky nemá rádo, ale zase jakoby někomu to vyhovuje. Takže ten si myslím, že ten grip, co na to dávají v originálu, že je takový jakoby asi jak pro koho. Mě by třeba vyhovoval, ale on tam má vlastně takovej ten výstupek na mezi prstama, což já strašně nemám rád, takže kvůli tomu výstupku já jsem ho dal pryč a ta pažba tak tam mě jakože neseděla. Takže takhle asi srovnání BCMko versus DDčko. Jinak obě jsou super, že mají tady na backplateu mají vlastně QD port na popruh, takže vlastně už pak nemusíte řešit, jak přidělat popruh. Stačí si koupit QD mounty a máte vyřešeno. Tak teďka bych to vzal tak nějak ještě postupem, jak šel čas, co na to přišlo dřív a proč. Tak první, co jsem na to šoupnul hnedka, jak jsem jí dovez, byl ten vortexácký kolimátor. Je to teda typ Vortex Razer AMG UH1 druhý generace. Už jsem ho měl koupený předtím, líbil se mě, protože jsem chtěl jakoby, já mám rád ty iotechácký zaměřovací obrazce nebo na něco na ten styl. Hodím vám sem fotku, jak vypadá. A, takže kvůli tomu se mě líbil. Zároveň se mě líbil i jakoby, že je cenově přijatelnější než ten IoTech. Spoustu jakoby fajn recenzí jsem na něj viděl. A i třeba Garantamp, který točí super videa, tak ten si ho chválil. Takže ten už jsem měl koupený předtím, takže ten jsem na něj akorát hodil. To samý s baterkou, oni nemůžu říct, že by byla úplně nějak super úžasná, je úplně jako, že za tu cenu je dobrá, ale mě třeba na ní vadí ten monstrózní pressure pad, který vám opravdu zabere půlku railu a
si myslím, že bude ještě do budoucna upgradeovaný. Takže to jsem měl. To samý potom ten BCM-kovej grip. Já tadyhle ty gripy prostě mám rád, takže tenhle jsem měl, tak ten jsem na to rovnou šoupnul. Takže to byly jakový první úpravy. Ještě co je fajn na tom DDčku, podle mě jsou ty DDčkový zásobníky, že vlastně se nejedná o klasický 30 raný zásobník, ale vejde se vám do něj 32 jakoby nábojů a i to jejich provedení si myslím, že je fajn. Tadyhle ten spodek, který tlumí nárazy, když vám ten zásobník padá na zem, když trénujete a tak, tak za mě jakoby u DDčka je fajn, že k tomu dostanete jeden DDčkový zásobník. Já ty DDčkový zásobníky mám rád a žádný problém jsem s ní nikdy neměl. Původně jsem chtěl říct, že hnedka jako další věc jsem na to dal, když jsem jí přivez domů, byl sling. Ale sling jsem na to nedal, protože jsem neměl ty QD mounty. Takže jsem vlastně ho tam neměl jak přidělat. Jinak ten T-Rex armský sling je super, že jde tam takhle na to krásně složit. Když ho potřebujete použít, tak ho jenom vezmete, trhnete, dáte ho na sebe, můžete ho použít. To QD přidělání popruhu mám zase rád, protože ho vlastně jednoduše ten popruh můžete sundat, přehodit případně na jinou zbraň. Já nevím, přijde mně to takový jednoduchý, takže asi tak. Další taková věc, co teda přišla po tom, co jsem pořešil popruh, bylo to takový hodně nečekaný, ale byl to ten sklopný modul té pažby. Jinak ještě jsem chvilku tam měl danou jinou pažbu, kterou jsem měl tady doma, ale to bylo jenom, že jsem čekal, až dorazí tadyhleta. Tu jsem teda jakoby objednával, i ten grip jsem si vlastně objednával, plus jsem objednal ten sklopný modul na tu pažbu, který jsem strašně chtěl a který mě přišel úplně mega rychle, až jsem z toho byl překvapený. Já jsem, když vím, jaký je teďka s nima stav, jakoby i v Americe, že tam prostě nejsou, tak jsem si myslel, že mě prostě nepřijde, že to je úplně nereálný a on asi, nevím, mě přijel asi za měsíc nebo tak, takže to jsem fakt jako čuměl, že to přišlo. Montáž docela šla, mají to jakoby dobře udělaný, kdybych asi měl správný nářadí a líp to uměl, tak by to bylo easy. Trošku jsem s tím prál, ale tak jako dalo se to. Další věc, co teda potom, tak ten grip, ze kterého úplně ten první feel, když jsem to chytnul, jsem říkal úplně yes, to je moje krevní skupina. A ta pažba, tak to zase jako nebyl takový feel, ale bylo taky super. Opravdu jsem z toho byl úplně nadšenej, kam to jakoby tu zbraň posunulo. Pro mě, jakože každému vyhovuje v tomhle něco jiného, takže to si musíte podle sebe a mě tohle opravdu sedlo, takže za tuhle volbu jsem docela rád. A další, co jsem pak musel rychle pořešit, byl trigger guard, o kterém jsem nevěděl, že ho budu muset měnit, jenomže když sundáte tu klasickou DDčkovou pistolovou pažbičku, tak zjistíte, že ona to má vlastně spojený, že ona má spojený trigger guard a tu pažbičku, takže ono se mě to sundalo s tím, takže já jsem, mě přišel grip, jsem ho nasadil a neměl jsem trigger guard, takže jsem tady dal nějaký, který jsem měl doma, hned jsem tenhle objednal a ten jsem tam potom dal. Je fajn, že je takový trošku jakoby víc rozšířený, než kdyby byl klasický jenom rovnej, takže tam máte docela dost místa. No a teďka poslední upgrade, co teda přišel, je spoušť. A k té spoušti, proč jsem tu spoušť měnil, bylo to taky, že mě jakoby osobně nevyhovovala. To samé, jak jsem říkal o tom gripu, že mě tam vadil ten výstupek, tak zase jakoby u té spouště já mám rád dvoustageový spouště. Já mám, tu spoušť vám ukážu. Jo. Má takhle krátkou první stage, potom narazíte jakoby na odpor, který nemá prostě žádný pohyb a jenom zvyšujete zátěž a takhle se krásně prolomí. Žádný jakoby overtravel tam není a reset je opravdu short, což ani jakoby mě jakoby na tom nějak nezáleželo u tamtý spouště, třeba na tomhle.
Ten pull weight mám stejně nastavený na těch 5 liber. Pocitově je lehčí, ale říká se, že to je tím, že to je jakoby plochá spoušť, což je taky jedna z věcí, kvůli čemu jsem mi vyměnil, že mám rád jakoby plochý spouště. A druhá věc je, že jak jakoby má opravdu hodně dobrý to prolomení bez žádného jakoby tam pohybu, tak pak ta spoušť působí lehčeji, než je. Což teda musím říct, že opravdu sedí. A hlavně teda jsem chtěl jakoby dvoustageovou spoušť, protože kort pak u nějakých těch jakoby víc run, který chcete jít víc jakoby na preciznost, tak mám rád, když si můžete tu spoušť jakoby namáčknout, tu první stage, teď si jakoby naníst tam ty mířidla, počkat si na ní, až jako potřebujete, tak to prostě to, ta spouště fakt, že na rozdíl od tý, co tam byla, tak ta měla strašně ten chod takovej nečitelný. A když jsem chtěl jakoby střílet přesně, tak na to přesnější střílení se mě s ní nestřelil dobře, jinak splity, tak jsem s tohletou střílem zatím stejný jako s tou faktory. Zatím ještě nejsem tak poskylený střelec, takže nějaký 0,20 splity, když jedu nějaký builderly zlehka pod to, tak se dostanu, ale ještě se musím trošku ještě poskylit. No a než jsem stihnul tohle video doeditovat, tak mě ještě dorazila tahle věc. Je to Vortex FreeX Magnifier. Je to vlastně zvětšovací modul, který přijde dozadu za můj vortexácký kolimátor a má vlastně trojitý přiblížení. Tak a tady už to je dohromady. Takže takhle teďka vypadá můj aktuální setup mýho DDčka. A první pocity z něho, který mám, tak jsou zatím docela dost fajn. Ten výhled přes něj je hezky čistý, je přes něj vidět v pohodě. Ten obrazec to hezky jakoby zvětšuje. Díky tomu, že tady má jenom jedna MOA jakoby tečku uprostřed toho obrazce, tak to vypadá moc hezky. Úhel pohledu skrz ten magnifier mě přijde v pohodě. Co by možná mohlo být lepší, je eye relief a eye shadow. Docela u toho člověk musí být blízko. Jakmile se zdálí dál, tak už to už začíná být takový, že ten úhel toho, co vidíte, se opravdu začíná zmenšovat. A už to není tak jakoby fajn. A až s ním něco nastřílím, celkově s tímhle setupem, až něco nastřílím, tak udělám další follow video na tadyhle to, kde bych udělal takovou recenzi na to všechno, co tady je, jak to funguje, jak to šlape, jak to nešlape, včetně určitě tohohle vortexáckýho zvětšováku, který bych vám potom rád i ukázal jakoby solo, jak to vypadá to přiblížení a tak. Možná na tohle kombo bych udělal i jakoby solo video, takže určitě po nějakých pár tisících, až tohle nastřílí, tak udělám recenzi, řeknu vám, co a jak funguje, co mě naštvalo, co už jsem vyměnil a takový nějaký celkový zhodnocení toho, co je dobrý, co je špatný, tak bych určitě rád přines, až to trošku zkouším. A jinak, je to jako vždycky se vším. Chcete být dobrý, tak musíte trénovat. Takže trénujte, děkuju, že jste se koukali a uvidíme se u dalšího videa.